V tomto videu se budeme zabývat životem německého spisovatele Erika Maria Remarka a zaměříme se na ty momenty, které ovlivnily jeho další tvorbu a nakonec si jeho nejvýznamnější díla zhrneme. Úplně na začátku se podíváme na jeho jméno, protože se jedná o umělecké jméno. Ve skutečnosti se jmenoval Erich Paul Remark. Erich Paul Remark, což je tedy velice podobné. Změna je pouze v prostředním jméně, kde si místo Paul zvolil Maria po své matce, která se jmenovala právě Anna Maria, a koncovka K se změnila na Kvue. A zajímavostí je, že Remarkova rodina používala až do 19. století tento tvar s tím Kvue, ale pak se Remarkův pradědeček nebo tak někdo rozhodl změnit Kvue na K a Erich Maria Remark si to pak tedy změnil zpět. Erich se narodil v roce 1898 v německém Osnabriku, a jeho otec byl knihvazeč, ale takovým nejdůležitějším, no prvním důležitým momentem v jeho životě byl rok 1916, kdy nastoupil, kdy mu bylo tedy 18 a byl povolán do armády, bojoval na, během první světové války na západní frontě. Byl zanedlouho byl zraněn a zbytek války tedy prožil už v Německu, v německém lazaretu. A tato zkušenost samozřejmě silně ovlivnila jeho další život, kdy ve svý, a především tedy díla, která napsal, protože ve všech nějak, které napsal, tak kritizoval válku. A poté, když se tedy vrátil z války do normálního života, tak měl problém se začlenit do normální společnosti. Byl tedy na tom podobně jako příslušníci americké ztracené generace, jako třeba Ernest Hemingway a tak podobně. No, vystřídal proto spoustu povolání, takže byl třeba učitel, automobilový závodník, to je docela důležité, tento motiv se pak objevuje v mnoha jeho knihách. A mezi zajímavé povolání určitě patří také agent firmy s náhrobními kameny. Působil také jako redaktor v berlínském časopise Sport im Bild a v roce 1925 se oženil s Ilse Jutou Zambonovou. Ale jejich manželství jejich manželství nebylo příliš jaksi takové spokojeno, bylo to velice bouřlivé manželství a oba dva se byli navzájem nevěrní. A trvalo pouze do roku 1931, kdy Erich Maria Remark emigroval do Švýcarska. No a dobře udělal, protože v roce 1933 se pak k moci dostalo v Německu nacismus a svým negativním postojem k válce, který Remark ve svých knihách tedy projevoval, tak se samozřejmě stal nepohodlným režimu, takže jeho knihy byly páleny a snažili se ho s tou propagandou nějak pošpinit, takže tvrdili, že se jedná o potomka francouzského žida a ve skutečnosti jo, jméno tedy není Remark, to je jenom pouze umělecké, ale obráceně, když to přečtete, tak dostanete Kramer. Takže jo, jméno je Kramer, což je takové, což je právě židovsky znějící jméno. A také říkali, že se nezúčastnil vůbec první světové války, takže o tom nemá co psát a tak. No. A v roce 39, když začala válka, tak ze Švýcarska přesídl do USA, do New Yorku. A ještě tedy rok předtím, v roce 38, se znova oženil s Ilzou Jutou Zambonovou. Takže podruhé se s ní oženil. A do Ameriky tedy odjel s ní.
Ale rozvedli se v roce 57, tedy i druhé manželství drželo poměrně dlouho, ale rozvedli se a znova, ale rozvedli se v dobrém. No a o rok později, to znamená v roce 58 se znova oženil, a to s americkou oblíbenou herečkou Paulette Goddard, což byla bývalá manželka Charlieho Chaplina. No a i když emigroval tedy na začátku druhé světové války do USA, tak v následujícím období se do Švýcarska častokrát vracel, zatímco do Německa ne tedy. A se svou druhou manželkou Paulette Goddard se nakonec usadili ve švýcarském Portoronku u jezera Maggiore, možná se ještě nějak jinak. A nakonec zemřel v roku 1970 ve švýcarském Locarnu. To bylo stručně o jeho životě, teď se podíváme na jeho knihy, na ty nejvýznamnější. A první román, on psal tedy naprosto většina jeho děl, budou romány. Nakonec zmíníme jednu výjimku, ale zatím počítejte se vším, o čem budeme mluvit, jsou romány. Takže první, se kterým se prosadil, napsal po první světové válce a také román pojednává o první světové válce a jmenuje se Na západní frontě klid. Na západní frontě klid. A hlavní postavou je zde mladý student Pavel Bojmer, který vlivem propagandy a také fanatického profesora se svými spolužáky dobrovolně přihlásí do armády. Potom probíhá výcvik, který je samozřejmě plný šikany. Nakonec zažívá zákupové boje během první světové války a umírá paradoxně v den, kdy se podle vojenské zprávy na západní frontě nic neděje, proto na západní frontě klid. A na tento román potom volně navazuje další významná kniha Cesta zpátky. Cesta zpátky. No. Třetí román, který zmíníme, jsou Tři kamarádi. Tři kamarádi. Je to román o lásce a přátelství. A hlavními hrdiny jsou právě tři kamarádi z první světové války, kteří potom v té době meziválečného Německa, samozřejmě jako ostatní obyvatelé zničeného Německa nemají moc lehký život, ale nějak se tím život, nějak tou svou pílí prostě se jim jako daří vést úspěšnou autodílnu. A hlavní hrdina, který je zároveň vypravěčem knihy, Robert, se zamiluje do Pat, ale kniha končí tragicky, kdy jeden z kamarádů je zastřelen a Pat nakonec umírá v sanatoriu, protože trpěl tuberkulózou. Takže ta kniha v také první části je poměrně optimistická, zatímco pak se začne všechno hroutit a ten konec je velice emoticky působivý a velice pesimistický. Další román je Miluj bližního svého. Miluj bližního svého. A pojednává o mladém hochovi, který utíká před nacismem a dostane se do Prahy, pak do Francie a nakonec se mu podaří emigrovat do USA. Dále napsal třeba Vítězný oblouk, tento román se odehrává v Paříži těsně před nacistickou okupací. Jiskra života je román, který pojednává o hrůzách nacistického koncentračního tábora. Čas umírat, je velice, už název velice zajímavý, je o německém vojákovi, který se vrací za druhé světové války z východní fronty do válku zničeného Německa. Černý obelisk se odehrává po první světové válce a v období hyperinflace v Německu. Nebe nezná vyvolených je milostný román z prostředí automobilových závodů. A tady vidíte, jak jsme mluvili o tom, že třeba byl závodník, tak tady ten na své zkušenosti silně zužitkoval, ale třeba i ve Třech kamarádech. Oni
Oni tři kamarádi právě rádi závodí a mají své závodní auto Karel, který sice vypadá jako rachotina, ale dokáže předjet i pořádné bouráky. No a poslední ještě román, který zmíníme, je Noc v Lisabonu. Noc v Lisabonu. A ten pojednává o manželích, kteří prchají z nacistického Německa. Remarque napsal jedno drama s názvem Poslední stanice a to pojednává o bombardování Berlína. No, mnoho z jeho románů bylo úspěšně sfilmováno a některé dokonce i víckrát. No, na závěr bych chtěl jenom tedy takové shrnutí, že většina jeho knih pojednávají tedy buď o první nebo o druhé světové válce, popřípadě o meziválečném období v Německu a o nástupu nacistické moci. Třeba se snažil ukázat ty aspekty, které tomu vedly, snažil se ukázat těžkost života a samozřejmě také hrůzy války a její nesmyslnost.